Ahoj, děti! Pokračujeme na straně označené i, prázdný čtverec, a pustíme se do třetího cvičení. Toto cvičení určitě zvládnete samostatně, tak se na něj nejdříve připravíme interaktivním cvičením. Vezměte si pastelky, ty čtyři barvy. Dobře. A dobře poslouchejte. Udice. Kolega říká udice a vy máte v ruce modrou pastelku. Udice u opice. Opice o ucho. Ucho u injekce. injekce, i, indián, no. indián, i, učitel, učitel, u. Tak já si myslím, že jste připraveni. Nyní ještě si přečtěte zadání, přerušte video. Ano, a samostatně vypracujte. Dejte se do toho, držím vám palce. Tak, děkuji, vrátili jste se k videu, já si ještě přečtu zadání také. Říkej a napiš písmena I, U, O, E, A. Tak, co je tady? Iglu, iglu, i. Pod tím je okurka. Okurka. O. Na stole tady leží ubrus. U. Tady máme ingoust. I. A tohle, co to je? Hm? Altán. A tady máme Eskimáka E. Pro jistotu samozřejmě velké řešení, které takhle zmenšíme. Iglu I, okurka O, ubrus U, u inkoust I, altán A, eskimák E. Výborně, porovnali jste a máte to stejně. Fajn, velká gratulace, povedlo se.